I tento rok si městská část Praha 8 připravila pro své občany sérii adventních koncertů. Jejich podoba ale musí být kvůli vládním opatřením úplně jiná než v předešlých letech. Bohužel musí být bez diváků, bez přímé účasti občanů městské části, což je samozřejmě škoda, ale já děkuju všem, kteří se na tom podíleli, především odboru kultury, že to zajistil alespoň online, že nám internet dovolil zprostředkovat kulturní zážitky našim občanům aspoň tak. První koncert na Libeňském zámečku obstaralo Kubelíkovo kvarteto. My jsme si připravili dvě skladby, které opravdu milujeme. Ta první je Beethovenův kvartet z té série šesti kvartetů opus 18, je to ten poslední, nejzralejší. A druhá skladba, kterou hráváme často a milujeme ji snad ještě víc, je Mozartův nádherný klarinetový kvintet. K vánočním koncertům patří i přání, a tak nezapomněl popřát ani pan starosta. Především klidnou mysl, přestože jsme v nějaké situaci, která nás bohužel trápí, a hlavně víru v to, že všechno překonáme společně a že už v lednu, ale hlavně příští rok bude rozhodně hezčí než ten rok 2020. Všechny koncerty můžete sledovat na stránkách praha8.cz, kde si je můžete pustit i ze záznamu. Další živé přenosy z vánočních koncertů se uskuteční v úterý 1. prosince, kdy zazní hudba barokních mistrů. V úterý 8. prosince pak uslyšíte skladby Bacha, Mozarta nebo vánoční koledy a ve středu 16. prosince se uskuteční poslední koncert. Začátek je vždy v 19 hodin. Lukáš Kubát, Televize Praha.